Vnitřní hybatel, něžnost, zákaz, semiš. Vlastně co se týká ty instalace tady pro tuhletu výstavu, tak to vyplývá vlastně z pozorování míst, které jsou buď nějakým místo na čekání nebo vlastně střetávání se lidí v prostorech, které jsou jako neosobní. Jako nějaký transfery na letištích, pobyt v kostele, už tím, jaký věci jsou uvnitř a jaký věci jsou vlastně autentický. Zároveň potom je pro mě důležitá, jako, jaký jsou formy komunikace a nějaké jako nedorozumění. Ta místnost je taková celá jako malá, intimní v tom, že ještě je vymalovaná na růžovo, je tam velký zrcadlo a taky jako líbivý objekty. A že vlastně to čtení může být jenom v tom, že jako je to hezký prostor a je to pro mě jako vlastně na jednu stranu jako vtipný, jak to má tu ambivalenci v tom, že když se dostaneš hloubš do toho, co ty věci znamenají nebo odkud jsou, tak vlastně se zbavíš prvotní líbivosti. Pro mě fakt jako nejdůležitější asi to, že ta výstava je celkem dost statická nebo taková nějakým způsobem jako zatuhlá, že ta komunikace vlastně funguje v tom, že ty věci jsou sice jako nějaký nastražený kulisy, ale jsou to taky jako hybatele děje. No, já s tímhletím pracuji vlastně od nějak minulý výstavy, kterou jsem měla ve Futuře, kdy jsem udělala ten lightbox, který vlastně jsem celý vyrobila úplně od začátku. Jsem tam si vzala ty rozměry, které se normálně používají, ale dala jsem tomu jako trošku jinou tvář. A tady jsem to udělala vlastně částečně taky v tom, že je tam security brána, nebo jinak to nazvat, která se používá, když vcházíš do obchodu a je tam vzaný rozměr, který je stejný, ale poposunula jsem ji dál v tom, že víc vypadá jak nějaký jako sakrální objekt, než přímo ta brána. Na tom divákovi, co přijde do výstavy, je to, že já mu přenáším vlastně tenhle svůj pohled a on je buď na té vlně, že to částečně pochopí nebo pochopí naprosto, anebo vůbec ne. A je vlastně na něm, jako, co si z toho odnese. Že v tomhle to já nechávám jako hodně velkou otevřenost v tom jako čtení. Ale zároveň si zase stojím za tím, že ty věci znamenají to a to a že nejsou vybraný náhodně. Jakože tam vlastně v té výstavě, i když je to rozmístění vypadá nahodile, tak tam vlastně náhoda není ani milimetr. Tohle to je vlastně pro mě jedna z podstatných věcí, to, že jako fakt dbát na jakýkoliv detail v těch výstav. No. Když si to vemem jako nějak po pořádku, teda, tak volba toho pódia a vůbec jako ty rozměry, tam je určitá jako symbolika čísel, která jako vlastně určuje i rozměr toho zrcadla. Jako pro mě je tam inspirace vlastně nějakým japonským interiérem z těch 3x3 metrů, zenovej kruh, v něm jsou díry, vlastně je to zrcadlo. Tyhle ty věci jako do sebe jako hrajou, nebo proč to pódium má zaoblený hrany. Žádný tvar tam není, že by někam jako expandoval nebo jako převyšoval ten druhý, že to je taková jako obřadní síň. Jako primárně, že tam jsou tělové barvy nebo růžová. Nejde o to, že to je nějaká ta tělesnost, tak jak ji vnímáme, nebo ta jako naivní nebo sprostá tělesnost, to asi ne. Mě spíš jako zajímá člověk zevnitř. Vlastně ten vršek je strašně důležitý v tom, že je to taky komunikace. Mně jde takhle i líp komunikovat s lidmi právě tím, jako jak vypadám nebo co mám na sobě, než co jim říkám. Takhle fungují stejně ty výstavy. No. Což se v tom někdy cítím jako takový autista, ale vlastně skrz tohle jako vlastně to dokážu říct. A normálně slovama ne. Ty věci do sebe nějak jako zapadají a tenhle ten výstup je asi nejintimnější, co jsem asi kdy udělala. A není to jenom tou růžovou. Tak já myslím, že to vědomí toho, že seš
jako porovnávaná neustále jako s těma ostatníma umělcema, tam je od začátku, no. Si to jako všichni uvědomujeme, i když snažíš na to jako třeba nemyslet, nebo to nebrat až tak vážně, tak bude to tam asi jako vždycky, no. Že pro mě je třeba jako důležitý udělat tak výstavu, aby byla jako ten výstup pro mě důležitý. A abych já s ním byla spokojená.